A tak to začíná. Vyčistím tu divočinu. Buď pozdraven, cizinče. Dobrý den. Vítám tě, cizinče, v naší nádherné chatrči. Ahoj, já jsem Chersi a zde v táboře jsem kuvářkou. Jaký jsi nekromant. Doufal jsem, že mé oko už znovu nespatří někoho jako si ty. Každý, kdo se mi postaví, bude utracen. Tento klášter zlem a skažeností doslova přetéká. Vypadá docela neškodně. Třeba nám pomůže odsud zmizet. Jmenuji se Alfred Richardson. Provádím různé experimenty na artefaktu, který jsem našel během expedice. Toto je třetí nahrávka. Ráda tě zase vidím. Máš velké štěstí, že se ti podařilo dostat se sem. Mám dvě zprávy. Myslím, že začíná... Filipe, poslouchej mě! Slyšel jsi, co se o tomhle místě povídá? Chystáš se ignorovat svého starého kamaráda Clarence? Haló, slyšíte mě? Musí to být Filip. Jsem Jaelia Kwon, dispečerka záchranné služby. Amadel mi o vás řekl. Jak už asi víte, hned se dostanete jen přes opuštěnou část Tenice. Je to tu čím dál horší. Tohle proklatý místo už vážně nenávidím. Hele, nechoďme tam. Já jsem samozřejmě statečnost sama, ale někdy se taky trochu bojím. Nalevo je MG-42, napravo je strážnice, ale nespatřili mě. Dobrá práce, Martine. Teď se všichni pořádně vydejchejte, protože si to celé dáme ještě jednou. Pomozte kapitánovi z okna, je raněný. Bůh nemá čas, makej! Bezvadný. Připomeňte mi, že mám poděkovat kapitánovi. Pozor! Blíží se k nám tank! Detekováno kosmické plavidlo. Máme je na radaru, pane. Každou chvíli přistanou. Výborně. Dohlédněte, aby pan Svon přišel i hned za mnou. Ano, pane. Nemůžu uvěřit, že to zašlo tak daleko. Nedali vám na vybranou. Pravda, ale tentokrát je to naposled. Už mě nebaví řešit problémy někoho jiného. Chápu, když s ním nebude rozumná řeč, tak přitvrdíme. Snad bude rozumný. Věřím, že Betruger bude spolupracovat. To doufám, pane. Jménem UAC vítejte v Mars City. Tento objekt slouží jako centrum pro všechny vědecké výzkumy. Plýtváte jen svým časem. Poslyš, kámo, nemáš povolení pro vstup. Doktorko McNeilová, jsou na místě. Červený týme, pomalu se blížíte ke zdroji signálu. Podle dostupných dat by ale v téhle oblasti nemělo nic být. Asi vědí něco, o čem my vědět nemáme. Co? Ani mě to nepřekvapuje. Za touhle zdí je nějaká místnost. Přines výbušniny. Rozumím. Jdu na to.
svátky. Doktor Komet Nílová, vidíte to tak?